Jak jste asi viděli z mého minulého videa, jsem v Česku, dneska jsem v Praze. Představte si takovou zkušenost. Jdu a nejdřív jsem si všimla, že je kousíček od Filozofické fakulty na nábřeží stánek pro palestinský, který je velmi bedlivě hlídán policií a tak jsem tam natáčela, protože jsem si říkala, wow, to je odvaha v Česku mít pro palestinský stánek, to je taková zvláštnost. A šla jsem schválně točit, protože jsem se i chtěla porovnat, jak funguje vlastně tohle pro palestinské hnutí v Česku a v Londýně, a musím říct, že to je dost rozdíl. Potom jsem přešla most a šla jsem na Malostranskou a tam vlastně byl, jak stojí tramvaj, tak tam je takový ten palouček velký a tam stál petiční stánek, což jsem později pochopila, že, protože jsem si říkala, a to je nějaký další petiční stánek, tam byla česká vlajka, jak jsem říkala, jak se podívám. Pochopila jsem, že to je následovník toho petičního stánku, co byl u úřadu vlády, což jsem pochopila až později. A strocovali se tam potom nějaký tam menší davy, tak jsem si řekla, že to půjdu natočit a tohle dávám bez komentáře, takhle jsem tam přišla a to se tam dělo, tak jsem se do toho zapojila, natáčela a tohle z toho jde. No a kolik máte třeba na tomhle podpisu? Pardon, máte to nějak spolený? To abych se měl jednodušší. Jo, to je hustý. Připravený. Dobrý den, paní. Ano. Dobrý den. Za ukončení finanční podpory a poslední zbraň v Ukrajině českou vládou. Já tady zaučuju mladý kluky, aby se naučili v reportáři. A odkud jste, jestli se můžu zeptat? Já? Mm-hmm. Já jsem sám za sebe, já jsem z Oplastra. A zaučujete je? Prosím? Zaučujete je. Jak dlouho už máte zkušenosti v novinařině? Jak dlouho natáčíme? Tak 17 minut plus já mám nějaký 10 minut, takže 23 minut. A neměli by oni zaučovat vás, nebo vy se střídáte? Proč by mě zaučovat? No říkáte, většinou někdo zaučuje někoho, když něco už jako umí dlouho, tak ho zaučuje. No tak já zaučuje, ne? No jakože, ne, že říkáte, že to děláte 4 hodiny, nebo jak dlouho? No, 25 minut dělám tu reportáž. No. Ale tak tady mi k tomuhle vyjádřete teda, já se se tomu nerozumím. Já, žijete tady. Hej, pane, měl byste se uklidnit. Máte svůj názor. Jo. Nechoďte mu takhle k tomu blízko. Říkám vám něco osobní prostor, pane. Dotknete se tady jednoho z nich a budete na zemi. A můžu se zeptat jenom, co to tady máte za petiční stánek? Já jsem totiž šla, protože jsem tady něco viděla a naproti je ten palestinský, tak jsem si řekla, co se tady v Česku děje. Předčasné volby, chtěli jsme rozhoupat politiky, aby konečně se začalo řešit. I občany rozhoupat, aby jsme začali řešit problémy dnešní doby. Protože jsme vlastně v ohrožení. Tohle je určitě. Už tomu někdo rozumí, nebo tomu nerozumí. Dobrý, ale já už větší nápovědu nedokážu dát. Takže vy chcete předčasné volby? Tak je. To je jeden ze způsobů, ale musí se připojit občané. Jako nesmějí být zalezlí, teď musí říct jasně. Ano, Británii teďko byly předčasné volby, co si o to myslíte? Ale když jsem si úplně jistá, jestli dopadly dobře, se teda přesně. I jiná forma řešení, ale důležitý je, aby se zapojili občané, aby konečně řekli, že jim na té republice záleží a že se prostě celosvětový vývoj hne jiným směrem. My přece nechceme válčit. Vždyť jsme v 21. století. Vždyť si musíme vážit lidského života. Vážit lidského života. Vždyť je to dar. Takže vy chcete, tahle petice je na předčasné volby. Ano. A zároveň chcete, ano, jo, vy máte dvě petice. Upozornění a za druhá je za ukončení finanční podpory a posílání zbraní Ukrajině českou vládou. Jo, rozumím. No to baha. A tak ono to je stejně jedno, protože vlastně zbraně posíláme sice Ukrajině všichni, ale oni už jim docházejí jako vojáci, takže oni tam teď mají hodně zbraní. Už tak si to vemte. Ono je to stejně už jako jedno, bych řekla. Myslíte, že to je jedno? No, protože oni nemají ty lidi na ty zbraně, kdo by je ovládal. Říkám, že to je
jedno není. To bylo tamhle. Jestli nemáte pocit, jestli se cítíte v pohodě, nevnocuju. Ne, já vás absolutně rozumím, jenom jo, říkám, já si myslím, že... Proto to říkám občanům, jako jestli se necítí v pohodě, tak je potřeba řešit ten problém. Dát hlavy dohromady a konečně, aby zavládl rozum. Jasně. Jako. A můžu se tady, on tam je naproti právě je stánek ještě s peticí za Palestinu. A ty taky chtějí mírové řešení, jde o to, že chcete jakoby obojí mír. Tady jsou problémy České republiky a ty by měli vyřešit čeští občané. Měli by říct svůj postoj, kam ta naše republika směřuje, jakou máme a budeme mít budoucnost. Ale na tohle jsem se ptal, proč jste to neodpověděl na mě. Ale já jsem jenom pardon, jestli ještě můžu dopovědět. Jak jasně, ale vy mluvíte o naší budoucnosti, ale mluvíte vlastně o Ukrajině. Máte druhou petici o Ukrajině. Já nechci. To musí vyřešit každá ta... Aby jsme se do toho nemotali. Vy chcete, aby jsme přestali Ukrajinu. Já se jenom nebudu motat do toho. Já jsem vám jenom chtěla v klidu položit otázku, proč se nespojíte. Já jsem se jenom chtěla zeptat. Tady jsou obavy. Ale já to nemyslím s váma zle, já se jenom chci zeptat. A co vám vadí? Vy platíte daně? Kolik platíte daně měsíčně státu? Zeptejte mi firmy, já jezdím jako kurýr Volta. Já nevím, kolik platím. Počkejte, vy nevíte, kolik platíte. Nemusíte mi to říkat jako přesně, ale jenom se ptám, že lidi většinou reagují na to, že chtějí vědět, co se děje s jejich daněma, nebo chtějí vědět, na co jdou. A zřejmě paní, nebo lidé vlastně, kteří chtějí... Sociální a zdravotní. Ano. Jdeme něco na důchod, jdeme něco na zdravotní pojišťovnu a jde na veřejné osvětlení, na metro. A na Ukrajinu, jak říká paní. Jakože z našich jestli z našich daní jde na Ukrajinu, to je jako... Vy myslíte, že z našich daní nejde na Ukrajinu nebo podporu ukrajinských uprchlíků? Já neříkám, že to je špatně, jenom říkám, jestli si to uvědomujete, že to je z vašich daní. A jestli to neuvědomuji. No, ale jako jste s tím v pořádku. Možná s tím souhlasíte, to je v pořádku, tak jenom se vás ptám. Já jsem prostě za to, aby se to samozřejmě ukončilo. Já se totiž tam, proč vás vypadáte, že vás to rozčiluje. A já chci vědět, proč vás to rozčiluje, když vám to nevadí, že to jde z vašich daní. Rozumíte mi? Protože jako, když se tam jako, neříkám, že se musí posílat ty miliardy, ale když aspoň něco malého, aspoň nějaká malá solidarita. Já vím, že tady máme svých problémů dost. Já vím, že se bere důchod, co můj táta s vámi invalidní a taky mu srazili peníze. Taky mě to vadí, ale jako tím, že jako člověk to bude obhajovat tím, že jako, nebo ne obhajovat, ale že prostě ta válka tam prostě je a prostě, co mám s tím jako teď jako obyčejně člověk jde a mě prostě vadí to, že jako když se tohle zarazí a třeba pak se sbírá těch dost podpisů, tak potom ta válka bude pokračovat až sem a to potom budeme řešit, madam, jo, aby všichni, co jste tady v tomhle stánku, vy dezoláti do prdelu, že fakt začínáte štvát, jo, tak... Dobře, budu v klidu, dobře, pardon, jo. Tak potom začne tady ta válka, ne že teď tady válčíme, ale potom tady začne ta válka. A můžu se jenom zeptat? Rusko bude chtít pokračovat. Dobře, a když bude chtít pokračovat, co budeme dělat? Protože Putin je magor a je to diktátor. A vy se přihlásíte na vojnu tedy? Přihlásil jste se na vojnu, abyste to pomohli? Nepřihlásil jsem se. No, protože když to bude pokračovat, tak teda budeme muset jít na vojnu, že jo? Nebo vy, já tady nežiju, ale vy... Jako co nám asi bohužel potom jako zbere, jako já nechci a už se jako připravuje, třeba armáda teďko dělá kurz letní kurz, že se nám můžou přihlásit mladí lidé, dává to dokonce snad asi 30 tisíc měsíčně. Jako... pracovat, tak jak tam... Ne, oni za to dávají peníze, 30 tisíc dávají. Jo, oni mi to zaplatí. Opravdu, to je docela dobrý job. Ne, já jsem byla u armády, já jsem byla zadarmo, jako jo, ale vy tam můžete jít, dokonce vám to ještě dají peníze. No, takže dobře. Vy můžete jít, tak myslíte si, že by třeba vaše generace šla jenom třeba preventivně, protože armáda má problém dostat preventivně vlastně mladé lidi do armády. Vám třeba brání v tom, abyste se přihlásili? Nebo byste to nevěděl třeba? Když to teď víte, přihlásil byste se? Možná ano, možná ne, záleží prostě, já potřebuji jako vypomáhat doma, potřebuji jako prostě ty své finance prostě udržet tak, jak chci. Ale těch, kdybyste měl od armády, armáda by vám platila. No, třeba ukrajinským vojákům taky platí. No samozřejmě, no, ale jako mně přijde 30 tisíc málo. Bohužel. Vám přijde, že... Ale bránil byste svoji vlast a měl byste peníze za to. No ale to člověk bohužel i na ty Ukrajině prostě začal bojovat i prostě bez nějakého přípravného stádia. Nebo ne, že jako samozřejmě potom, když jako dostali pušku, tak samozřejmě dostali nějaké rychlé cvičení, ale prostě bohužel
museli potom mít hned. Já jsem ty videa viděl, já jsem ty rozhovory s těmi vojákami. No právě, a proto je potřeba připravovat se předem. Tak neměl byste se připravovat, ale, nebo neměli byste se vaše generace. Já měl jako se připravovat předem. Já tu válku zde v České republice nechci. A tím, ale že když nebudu posílat. Ale chcete, aby umírali Ukrajinci? Nechte mě domluvit. Nechám. Tak když nebudu ani posílat malou částku, nebo prostě tenhle stát ani malou částku, tak prostě tím to půjde prostě dopryč. A to Rusko prostě vyhne, protože Ukrajina nebude mít na zbraně. A tím to začíná být prostě v pytli. Já vám rozumím, ale Ukrajina má na zbraně. Ukrajina má teď docela zbraní. Ukrajina teda hlásí, že má hlavní problém s lidma, že jim docházejí vlastně vojáci, lidé, kteří ovládají třeba ty zbraně nebo ty stíhačky. Něco pro to, tak aby co? Ten Putin se zastavil. Já nevím, co. Já nejsem Ale oni nemají lidi, tak nepřihlásíte se tam třeba nebo Už bych měl někam jako chodit? No, protože chcete zastavit tu válku tam, aby nešla sem. No, ale tak to není hned, že to chci zastavit, že já půjdu na popravu, sakra. Tak proč jim ten, proč vám vadí tyhle lidé? No vadíme z toho důvodu, že oni chtějí zastavit tu pomoc a pro ně. Co na tom nepochopit? No asi to chtějí možná zastavit, aby umírali, Ukrajinci. Já nevím, jo, ale za ukončení finanční podpory a posílání zbraní Ukrajině českou vládou. No. A když jim prachy nebudeme posílat, tak jim potom ty peníze na ty zbraně dojdou. A to, že teď mají zásoby, OK, ale... Jde o to, že... Já bych zůstala u té argumentace. Víte, jde o to, že Putin zatím se netváří, že by chtěl přijít až sem. Takže možná bychom... Tak nějak přimět, aby přestal, ne snad. Nebo jako no, mám když tam nechce, jako teď jít do Ruska, když nechce jít k nám, nebo... takhle, jestli jsem chápala, vám nejde Ukrajinu, ale o to, aby se to nedoneslo sem. Putin ale neříká, že chce jít sem, takže my ho můžeme zastavit tím, že prostě nevíte, ho necháme. Ale Magor mi může odehrávat v hlavě, slečno. Ale víte, kolik je na světě Magorů, včetně našich politiků? Já jsem třeba Magor. No možná i já, možná jsme všichni, no tak vidíte, jako Magoru je spousta. Já se na to nestudil, navíc, co budeme třeba, dělat, skončí, začnou Číňani. Čele stát, pak... určitě nerozpoznal nějakou válku. A já jsem tady byl maximálně slušný. Já už jsem řekl tady něco do prdele nebo takhle, ale pořád jsem maximálně slušný a nenadávám na ně, nebo je neurážím. Já už si tady jednu urážku vyslovil. Řekl jste dezolati, ale to je jedno už. Já si myslím, že dneska už je... Já nenazval vás, nenazval je v tom stánku. Možná by bylo dobrý se trošku tu, já myslím, že válku nechceme asi nikdo. Já jsem právě přišla o těch, protože já jsem teďko točila s těma lidma z Palestiny, co mají ten palestinský stánek. Oni taky chtějí tam zase zastavení bojů, což by zase znamenalo, že Izrael by se musel zastavit proti Palestině. Já jsem se vlastně přišla zeptat, proč se ty dva stánky, kteří chtějí mír, nespojí, protože jasně, ale tam taky, že jdou nějaký naše peníze, byť teda jako daleko menší. No. Proto mě jakoby napadlo, třeba v Británii se to spojuje. Británii se prostě ty chcimírovský stánky spojují, ty pro palestinský jsou třeba kolem Assange a i vlastně kolem zastavení spojí, i Ukrajina a tak. Paní mi řekla, že nechtějí se s nima spojovat. Já jsem se přišla vlastně původně zeptat jenom na tohle a když jsem viděla, že tak jsem začala točit, protože to vždycky dělám. Takže mě šlo. Nebo čím se třeba živíte, ne? Já se točím natáčením. Já už vím, protože vy jste mě totiž zaujal tím, jak jste říkal, že zaučujete kolegy. Já mám právě 20 let praxe v žurnalistice, v novinařině. Já natáčím, dělám fotky a žiju v zahraničí, žiju v Británii. Právě proto mě jako zaráží, že tady je to trošku jiný. V Británii je víc jako těch lidí pro mír, ale ono je to celkově složitý. Ale já neříkám jako, že nejsem pro mír. Já rozumím, vy jste, jenom prostě se lišíme asi všichni možná v názorech, jak ten mír zajistit a kam, já rozumím tomu, že vy jste spíš pro to vlastně porazit Rusko a tím nastolit mír a oni chtějí spíš prostě dejme Putinovi, já nevím, ty dvě oblasti, co, nebo to, co on chce, ať on přestane a je klid. Bohužel, a vy si myslíte, že to nepřestane. Zůstane, že a myslíte prostě, si bohužel, to? Bohužel Ukrajina bude muset prostě bohužel, nebo nemusí tomu tak, ale bohužel asi, že jednu tu oblast tam asi nechat budeme prostě bohužel muset. Jinak prostě já nevím, jak se to jako ještě může jinak vyřešit. Jako já vím, že můžeme tlačit toho Putina jako sebe víc, ale prostě on je větší Magor, já jsem taky teda Magor, ale jsem menší jak on. Rozumím. A nepotřeboval bych tady nikoho napadat, ani jsem nikoho napadal, ani v tom plánu nemám. Ani na ten stánek nějak ho řezat, takhle to taky jsem proti tomu zase, to bylo třeba hnusný, co já si myslím. Jako vypadali jste trošku jako, že se něco chystáte. Já vím, že to tak možná jenom vypadalo, no v pohodě. Já vypadám hodně výbušně, no to mi třeba říká přítelkyně a takhle, no to je pravda, no. S tím se snažím něco dělat, ale bohužel jako, rozumím. Bohužel jsem cholerik, no já to neovlivním. No jo, a jak myslíte, že by se třeba mohli vlastně dneska, já to pozoruji i třeba na sociálních sítích, že hodně lidi jsou prostě proti sobě právě. A myslíte si, že se dáme nějak jako všichni dohromady,
že se po tý, nebo i po té válce možná zůstanou mezi náma spory, ať už se to vyřeší. A protože to vypadá, že Donald Trump, když vyhraje, že se asi nějak domluví s Putinem. No určitě, já jsem myslel, že... Co si o to myslíte? Myslíte, že to bude dobře nebo špatně? Vyhraje volby a nebude tam ten senilní a dementní Biden, tak si myslím, že Trump je ten, co to může zastavit. Hele, ale to se možná shodnete. Shodnete se v tomhle? No zaplať pánbu. Já jsem se neřekl, že jsme se nikdy něčem neschodli, čas, já jsme se shodli a dneska jsme se taky pár věcí shodli. Vy sem chodíte častěji. Ne, já jsem tady byl včera po práci. Já jsem tady po druhý v životě. A nevím, proč mě tam některý vaši kolegové osočovali, že já jsem rozřezával stánek nebo že jsem tady někomu ubližoval. Jako já tohle zapotřebím, mám doma malýho synovce. Rodiči, kteří jsou trošku jako nemocní, ale jako můžou jak normálně v uvozovkách fungovat a jako já tady nemám zapotřebí něco ničit, abych jako se pak šel sednout nebo něco jako. Ale jako dělejte jako, na druhou stranu myslíte a na druhou stranu prostě ten stánek prostě padí. Jo, je to hnusný stánek, už ho máte rozřezaný, místo toho, abyste koupili. Hele, já třeba vím, že jste vybírali ty peníze, to jsem říkal třeba od toho pana vašeho Kytky, nebo jak se jmenuje, nevím přesně. Vím, že za tu stranu pro Jindřicha Reichla, který je taky za mě dement, ale to je jedno. Ten Reichl, ne pan Kytka. Ale je hezký, že jste to poslali na toho Ondráška, ale měl byste jí koupit jako už nové stánek, protože jako tohle vypadá to jako buď jako spadne, nebo ten máte přijány blbě, ale jako tohle je fakt hnus, pardon. Já vám se nelíbí vizuálně, vizuálně se vám nelíbí. Kromě těch českých vlajek je tohle prostě hnus. Tak něco nějak, aby vypadal, jak je fakt, že... Tak jim na to přispějte. Asi se budete, a já nebudu, budeme se muset složit. Nechci, pane. Čím to tak jo, nechcete vůbec. A ne, ty on chtěl, nebo nechtěl, už vlastně nevím. Já už to asi přestanu. Tak já už přestanu. Já už jsem nějaký i petice podepsal, ale určitě, tak já vám to klidně, jestli chcete, podepíšu, tak já tady vidím jenom vzor. Ale vy mi to prostě ruky nedáte, jako a potom je chcete. Pak řeknou ve zprávách, že nějaká Ukrajinka, která nám má zaplacený tady zdravotní pojištění, tý to vláda zaplatí? Ukrajince, jo, Čechovi ne, Čech si nezaslouží. Tak co s tím ale uděláme teď? Co s tím teď hned uděláme? Právě proto tady jsou ty demise. Petice, jste asi tady. Hejte se, a kdyby se nějak změnil trochu ten text těch peticí, nebo třeba kdybyste navrhli, vemte si ten text a zkuste ho třeba nějak přepracovat doma podle sebe a pak s ním přijďte, třeba by se našlo nějaké společné řečení. Já nemám nic proti těm peticím, ale já mám proti tomu stánku, protože je to hnusný stánek. Já jsem neřekl ním nic, že ať tady nic nepodepisuje, nebo tak já jsem řekl, ať jdou na Václavák nebo na Staroma a bude to produktivní. Takhle, máte právo na to, že se vám nelíbí, mě se taky nelíbí vizuálně, ale mají na to právo. Pardon, podpisu na petici. No tak, ani nejsou schopni na to odpovědět, tak jako... To je celkem jako zlý, no, jako že neumě prostě odpovídat. No tak protože demisi vlády, že? Já taky nepodepíšu demisi vlády, i když nemám ráda, protože co? Pak se stane to, co v Británii a teď je tam nová vláda a je to jako snad ještě horší, než ta strašně tragická předtím, jo? Prostě ty politici nejsou zrovna jako úžasný, takže když máte jednu svrhnete, tak máte horší. Takže já nevím, já bych tohle nepodepsala. Zastavit finanční pomoc Ukrajině, já myslím, že se zastaví sama, protože už ne to není. Tak já nevím, no. Ale mír asi chceme všichni. Zakončte to nějak pozitivně, já z vás nechci dělat nějakého idiota. Řekněte něco pěkného. Zdravím všechny vaše fanoušky, podporovatele či hejtry. Hejtry. Já bych to zakončil tím s váma teda, slečno, že lidi, buďte rozumní a vyjadřujte vždycky svůj názor, ale na druhou stranu to dělejte tak, aby se tato republika za to nemusela stydět. Jo, vidíte tady ten stánek, který je prostě hnusný. To, že ty lidi sbírají petice, proti tomu nemá ani půl slova. Ale tenhle stánek je prostě hnusný a jestli někdo z vás prostě přijde sunda nebo takhle, tak udělám takhle palec nahoru a usměju se. Takže vy musíte nějaký hezčí stánek si udělat, no. Tak asi jako... Ale ono to často skončí většinou na nějakých detailech, ale oni jsou někdy... A když si tady jako v klidu ležíte, některý místo to, já nechci urážet tamhle dámy, ale místo to, aby si třeba užívali důchodu nebo vnoučata nebo takhle, tak jako tady sedíte. Ale to já netvrdím. Já vím, že důchody jsou nízký, to já netvrdím, že jsou vysoký. To mě třeba taky jako srdí, já říkám, můj tata je invalidní, já tady...
zaplatí si to, co potřebují, aby přežili. A víc jim nezbyde. Běžte se, tata, já s tím nic neudělám. Mě to třeba mrzí. My s náma mluvit nebudou, proto se snažíme tady tu peticí tu nějakým způsobem. No tak mě zajímá, mrazíku, mrazíku. Proto já chci vidět ty petice, kolik je tam těch podpisů. Dnes tam bude jenom tři podpisy a víte, že už za tu dobu už nic víc nenazbíráte. Tak byste se na to tady měli vykašlat. Čau bro. Čau bro. A nebo tak si postavte nějaký petiční stánek vedle, který je hezčí, nějaký hezčí, abyste je inspiroval. Ukažte jim, jak to mají dělat, ukažte jim, jak to mají udělat. Vy jste odpovídal, vy jste v televizi odpovídal, musel zeptat, vaše paní je slušná. Když vy se tady všichni znáte, je vidět, že já tady nežiju, jsem úplně mimo horu. Párkrát mi to ujelo, že jsem se tady naštval, ale jinak jako jsem učil, že jsem tady ani jsem na ten stánek, nebo jako, že jsem se dostal na tu petici, ale nic jsem jako neprostě snažil dělat, ani nemám to zapotřebí. Jste součástí tady toho stánku, pane, takže jako lidi, ono to potom se odvysílá na Mars a lidi chtějí vidět, co se tady děje a jak třeba mladí dokážou diskutovat. Třeba já si myslím, že diskutuju, nebo snažím se diskutovat velmi dobře. Včera třeba jsem měl volno, tak jsem si šel na benzínku hezky na pivko a kecal jsem s panem pedagogem a on mi řekl, že to v hlavě úplně jako, že úplně v hlavě na stranu nemám. Pane, já s vámi mluvím, tak je slušnost tady zůstat. Tak asi s vámi pán nechce mluvit. Asi taky nějaký mentálně znevýhodněný člověk, bohužel. Proč? Jenom proto, že s vámi, protože nechce odpovídat, třeba ne, prostě. Možná je znervozněný z našich... Oni tady mluví o rozumu a slušnosti a podle slušnosti. Možná je znervozněný z těch našich kamer, já to třeba už tak neberu, ale... Minule nebyl. Já nevím, jestli tady ten telefon má dobrý záběr. Já nevím, já se neviděl, jak to točí, se někdo podívá za záběr. Já jsem tak různě jako chodila, abych vlastně jela v záběru oba. Jo. Nevím, jak... Tak. A kam to bude, se můžu zeptat? Jo, půjde to ke mně na Janina z Londýna. Janina z Londýna. Mm-hmm. Na YouTube? Na YouTube a na Twitter. Jana z Londýna? Janina. Janina. Aby se to rýmovalo, je to jednoduchý. Dobře. A měkký Janina? Měkký. Najdete to někdo, a pak mi to pošlete na Instagram, ale jinak jsem línej, tak něco najdu. Kde je ten pán? Tamhle vyšel, starám. Tady je všechno. A... Držme si palce, že se snad jednou domluvíme a že budeme žít všichni v míru. Dřív to bylo klišé, dřív vždycky ty misky říkali a světový mír. Přiznám se, že teď už to pro mě klišé není. Hezký den vám přeji Janina z Londýna. Teď z Prahy, ale to už je to tady.